Pojď si s námi zahrát ten nejlepší server všech dob a určitě nebudeš litovat. Dungeons, Bounty, aukce, obchod, kde si můžeš koupit věci. Prodávání je naopak zase, že si prodáš věci, za které dostaneš peníze. A určitě si nezapomeň přečíst pravidla tohohle serveru. Majitel tohohle serveru je Guy Saka. A dokonce si můžeš i nastavit svůj vlastní home, do kterého se můžeš teleportovat. A tohle je naše území, kde bydlím s mým kamarádem Adamem 1438 a Krcongem 528, což jsem já. A pojď si tedy s námi zahrát ten nejlepší server všech dob. IP adresa je v popisku videa a určitě si nezapomeň zahrát tento server.